Ještě jednou souhrně ty hlavní překážky pro připojování těch fotovoltaických a větrných elektráren jsou samozřejmě problémy i v distribuční sítě, protože může docházet k nějakému lokálnímu přetěžování distribučních linek a případně zhoršování kvality sítě vzhledem k tomu, že se ta energie získává ze střídačů. Problémy v předávacích místech, protože v té všechny ta sítě dneska navržená, takže energie proudí tedy z těch klasických zdrojů do přenosové soustavy, do soustavy VVN a odtud napájecích bodů se napájí distribuční soustava a všechno je to navržené, takže ta energie proudí samozřejmě směrem z té přenosové soustavy do té distribuční a až konečnému zákazníkovi. A to se dneska tím připojováním těch obnovitelných zdrojů do té distribuční soustavy úplně mění. A hlavně podle vyjádření tedy odborníků z ČEPS je největší problém bilance mezi výrobou a spotřebou, která znamená to podstatné omezení. Je to ten přebytek energie z obnovitelných zdrojů. Tady s tím se pojí další mýtus, že problémem jsou jenom velké fotovoltaické elektrárny, malé fotovoltaické elektrárny je možné připojovat. Není to, co se týče toho třetího omezení, není to pravda, protože pro tu bilanci je samozřejmě úplně jedno, jestli ji vyrábíme v mnoha velkých mnoha malých zdrojích nebo v méně počtu velkých zdrojů. Ta výhoda plyne v těch omezeních 1-2, to znamená, samozřejmě ty malé zdroje nespůsobují ty problémy v distribuční sítě a nemění ten tok energie tak výrazně. Ale posledních 5 minut. Pro tu bilanci je to důležité. A tady mám nějaké definice pojmů, ale dovolím si to přeskočit vzhledem k nedostatku času. A co z toho plyne? Jako efektivní možnost tedy řešení tohoto problému, že nechceme odpojovat ty obnovitelné zdroje, tu čistou energii a nemůžeme odpojovat ty klasické zdroje, jako jedno z řešení je přizpůsobit tedy odběr té výrobě. A k tomu nám právě mohou pomoct inteligentní sítě. Tady je schéma inteligentních sítí, tak jak se mění tedy ten způsob provozování elektrizační soustavy. A inteligentní sítě předpokládají vyspělou komunikaci mezi dodavatelem a distributorem, to znamená, dochází tam k přenosu informací o tarifech, o době trvání těch tarifů. Těch tarifů je zásadní věc, že těch tarifů je celá řada, je tam spektrum tarifů, protože představte si, že máte v té sítě třeba akumulační zařízení, což můžou být v nejjednodušším případě třeba elektromobily. Ty elektromobily potřebují tarify na nabíjení, na vybíjení, že? Čili je to velmi, velmi účinný nástroj na právě regulaci té spotřeby a důležité je, že ta inteligentní sítě dokážou tyhle ty tarify posílat cíleně, to znamená, můžou ho poslat třeba jenom na jednoho odběratele nebo na skupinu odběratelů v nějakém místě, čili ta možnost té adresace geografická je tam velmi důležitá, to znamená, a tímhletím způsobem možno i řídit vlastně do jisté míry ty toky té energie, to znamená třeba dát ten tarif na pozbuzení té spotřeby v místě, kde je právě přebytek té energie, bez toho, aniž by se zatěžovaly ty linky. A důležitým subsystémem těch inteligentních sítích je takzvaná domácí automatizace, příklad na tomhletom obrázku. Ta energie plus ty informace přicházejí tady do nějaké řídící jednotky té domácí automatizace, která podle toho, jak je naprogramovaná, ovládá vaše domácí spotřebiče, to znamená čeká na nejvýhodnější tarif pro nabíjení toho elektromobilu nebo elektrokola, ale což je třeba se vám zdá být třeba věc budoucnosti, nicméně řízení takových spotřebičů, jako je sušička, pračka, myčka, to jsou věci, které bez dopadu na nějaký váš komfort můžou ten váš odběr
optimalizovat, a to z hlediska optimalizovat z hlediska vašeho účtu za elektřinu a z hlediska toho průběhu spotřeby pro toho distributora. A poslední perlička je, že třeba to auto, který ten elektromobil, který vám stojí v garáži, tím, že se vybíjí v dobách, kdy je, že se nabíjí v tom tarifu, kde je ta energie levná, a naopak dáte ten akumulátor k dispozici pro vybíjení v době, kdy je ty energie nedostatek a ten tarif je velmi vysoký, tak vlastně stojí v té garáži a vydělává peníze na rozdílu těch tarifů. Ta elektrizační soustava samozřejmě potřebuje celou řadu nových funkcí. V podstatě bych zdůraznil to, že je potřeba tu bilanci řešit na nějakých lokálních úrovních. Není možné ty obrovské množství zdrojů a akumulačních spotřebičů a akumulátorů řešit centrálně z jednoho místa, čili musí vznikat nějaká lokální centra pro bilanci té distribuované výroby a spotřeby. A jedno z důležitých řešení, které ty inteligentní sítě umožňuje, je vznik takzvaných virtuálních elektráren. To znamená, virtuální označení je matoucí, protože ty elektrárny jsou fyzické, nemají fyzické komponenty, ale jedná se o elektrárny různorodých druhů, to znamená třeba na fotovoltaika plus biomasa plus malá vodní elektrárna, které vytvoří dohromady jednu elektrárnu a tato elektrárna je schopná dodávat ten výkon v nějakém požadovaném profilu nebo v nějakém rozumném profilu, to znamená eliminuje ty nevýhody třeba té fotovoltaiky nebo té větrné elektrárny. A to je řešení, které umožňuje vlastně dalšímu rozvoji těch obnovitelných zdrojů. Pokud budeme mít obnovitelné zdroje, pokud ty obnovitelné zdroje budou integrovány do těch virtuálních elektráren, které budou schopny dodávat nějaký rozumný profil, a to znamená, skutečně můžou šetřit ty špinavé elektrárny v tom základním profilu, může omezovat, tak je možné je bez problému rozšiřovat a rozvíjet jejich uplatnění. To je závěr mojí prezentace.